Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa, v tom se podíváme, co se nachází uvnitř toho kufříku, ačkoliv je podložka od České zbrojovky, tak vnitřek je od kluku. Jdeme na to. Co bychom se tady mohli říct blíž? Máme tady takovýhle pěkný kufřík, který samozřejmě umí stát, umí ležet, umí klečet, umí si sedat a tak dál. Nicméně to není úplně důležitý, nás bude zajímat, co je uvnitř. Když to otevřeme, zjistíme, že v té horní části máme nějaký návod a standardní papírování, potom tady máme nylonový kartáček a vedení toho nylonového kartáčku, no a potom tady máme pistoli, která je pod tímhle. Tohle jsou podložky pro MOS systém, tedy pokud tam budete chtít mít nějaký optický systém jako takový. No a pod tím se nachází Glock 34 v pěkný 5. generaci s možností právě uložení toho optického systému. Máme tady dva zásobníky, jeden ve zbrani, jeden venku. Jsou to zásobníky totožný, které jsou do 17, tedy na 17 nábojů plus 1. A máme tady pěkný oranžový podavače, které jsou pro tu 5. generaci dost charakteristický. Je to super v tom, že v okamžiku, kdy máte ten závěr ve střelecké pohotovosti, tak uvidíte krásně, že to je tím, že tam nemáte náboje, a ne tím, že tam vznikla nějaká závada. Tak, k tomu ještě takovýhle podavač a samozřejmě výměnný hřbety, kdybyste to chtěli uspůsobit tomu vašemu úchopu. Tak, 34. 5. generace. Vydáme si zásobník, zkontrolujeme zbraň, nic v ní není, tímhle s tím směrem zeď, cvak a můžeme se na ní podívat. Cílem tohle z toho videa je samozřejmě ukázat vám, co je v tom balení, ale nevidím důvod, proč bychom se nemohli podívat na pěknou zbraň. Ta 34 je prakticky 17 maličko víc prodloužená a tak dále. Je to víc udělaný například pro sport, kdybyste chtěli. Samozřejmě to potom musíte vyměnit třeba spoušť a tak dále a tak dále. Nicméně o tom se tady nechci bavit, chci se podívat, že tato zbraň, nebo ukázat vám, že tato zbraň je opravdu povedená. 5. generace, tedy žádný výřezy na prsty, zároveň máme rozšířený vstup do té zásobníkové šachty, díky tomu se vám tam budou líp do toho dávat ty zásobníky, bude se vám líp trefovat. Můžeme se podívat, krásně pak vidíte ten oranžový podavač, který říká, nemám náboje, prosím nakrm mě. Další věc, kterou u téhle 34 v 5. generaci máme, jsou přední sedace nebo přední výřezy na to, abychom to mohli buď to nabíjet zepředu, nebo abychom mohli kontrolovat, jestli uvnitř máme náboj a všechno je v pořádku, tak jenom takový to malý přetažení, jenom se podívat zkrátka. Můžeme to klidně dělat přes ten předek. Samozřejmě šlo to dělat u těch předchozích generací, ale ty výřezy jsou na to mnohem lepší. Pěkná povrchová úprava, je to DLCčko, takže tady by nás nemělo nic brzdit od toho, aby to bylo stále krásný po dlouhou dobu. Máme tady oboustranný záchyt závěru, který je rozšířený, zvětšený. Samozřejmě můžete tam dát menší, to by byla asi první věc, co bych udělal. Samozřejmě, jak jsem říkal, možnost vložit sem ty měřidla nebo optický systém a máme tady oboustrannou možnost přehodit si na druhou stranu i výpust zásobníku. Za mě ta 5. generace té 34 je moc pěkná zbraň. Kdybych neměl 17, šedou 2, tak dost přemýšlím o tom, že něco takového pořídím, jelikož se mi to opravdu líbí. Samozřejmě ta 34 už není moc na nošení, protože v okamžiku, kdy tam dáte nějakou svítilnu, tak z toho bude poměrně dost velký monstrum. Na druhou stranu lidi nosí i 1911 s tou prodlouženou hlavní, takže asi nevidím i důvod, proč by nešlo nosit tohleto. Nosím 17 s prodlouženým zásobníkem, se svítilnou a skryju to na sobě úplně v pohodě, takže pak záleží na vás. Nicméně je to zbraň typu competition, takže spíš udělaná právě na ten sport, IPSC a tak dále. Přátelé, děkuji moc za pozornost. Samozřejmě zbraň si v budoucnu někdy vyzkoušíme na střelnici, řekneme si, jak se z toho střílí nějaké další věci, toho se vůbec nemusíte bát, ale pro dnešek už to stačilo. Mějte se krásně, odkaz na zbraň dole v popisku videa a někdy příště. Ahoj.